jmenuje firmu Nutrivet, která se zabývá analytickou činností, zabývá se krmením zvířat, hlavně výživou hovězích, a protože jsme cítili, že potřebujeme nějakým způsobem výživu nic lépe řešit, spojili jsme se s firmou IKAU, což znamená Electronic Cow, že tato firma vyrábí zařízení, která měří pH bachor plnic, a proto jsme se s touto firmou spojili. A současně i po půl roce spolupráce jsme tento přípravek nebo toto zařízení přihlásili do soutěže Tech Agro na cenu Grand Prix, a tato cena se nám podařila vyhrát. To znamená, že prošla soutěží, prošla hodnocením a získali jsme cenu Grand Prix. Tento zařízení má za úkol měřit pH a na základě toho pH měnit krmnou dávku. To znamená, změnou dávky šotu se nám mění pH bachoru, ale pokud zvýšíme dávku šotu v krmné dávce, je předpoklad, že zvýšíme příjem energie, a pokud zvýšíme příjem energie v bylinic, zvýšíme i dojivost. To znamená, to jsou peníze, které vy určitě chcete, ale pokud zvýšíte tuto krmnou dávku nebo šrot vysoko, tak pH nám klesá pod fyziologickou hranici a tím pádem dochází k acidóze bylinic, zdravotním problémům zabřezávání a tak dále. To znamená, tím, že toto zařízení je schopné měřit pH bachoru každých 15 minut, tak máme tuto funkci nebo fermentaci bachoru pod kontrolou, a pod kontrolou můžeme mít potom také dávkování tohoto šortu. A tím pádem, pokud se nám podaří třeba zvýšit dojivost o 2 deci, řekněme, jako což je relativně dost nízké množství, tak u stáda, které má 350 hodnic, jsme spočítali, že za ten rok toto zařízení nám vydělá 150 tisíc, což je nezadatelná částka. Nicméně tento profit, který vy získáte tím posledováním, je podmíněn tím, že vy toto zařízení budete využívat. To znamená, nebudete ho mít jenom jako nějaký nástroj měření pH, ale budete toto zařízení mít jako nástroj na ovlivňování složení krmné dávky, obsah škrobu, kvalitu škrobu můžete měnit, a tím i si zvýšíte profit, to znamená zisk, kvůli kterému ty krmnice chováte.